Musíme drátka. Jak se ho nejlípe vede. Pijete koledy. A jaké jako? Koledy. Koledy štěpáme. Pijete koledy. Koukejte, ještě nemáme. Co musíš udělat? 5 tady. Jo, takhle. Jo. Můžeš, to víš, jo. Nesu koledu. Ne, pojď. Ona se koledu. Tak. Koleda troufne. Už to tady máme ozdobený. Ukaž to, Lenejko, ukaž. Krásně jste to udělali. Ukaž